Zpráva kontrolního výboru. Zpráva kontrolního výboru. Osvěžil se výbor kontrolní výboru. Kontrolního výboru na té poslední chvíli nezabýval žádným speciálním případem. Kontroloval tedy usnesení zastupitelstva a usnesení rady, respektive je vyplnění. Děkuji, diskuze. Děkuji, zprávě kontrolní výboru. Já jsem dobrý dotaz. Konkrétně po 4.12.16. Kde to pověřuje radu města, aby pověřila možnost vyhlášení veřejné architektonické soutěže na revitalizaci náměstí Svobody. Je tam, že pokračuje to další vývoj pro nás zastupitelstvo města. Jakoby další bod se to ještě týká také revitalizačního náměstí, pokračuje. Jestli můžeme slyšet nějaké detaily, jak pokračuje. Pokračuje tak, že v tomto krátkém čase nemám žádný konkrétní výsledek a před ten čas, ten problém já prostě posouvám. Nemám, uzavřený, nevím. Proběhlo jedno jednání na České komoře architektů, kde jsme se seznámili s nejrůznějšími pozitivy i negativy architektonických soutěží, ten detail jenom nahoře, a další jednání neproběhly a doporučuju, já bych osobně doporučoval novému zastupitelstvu, aby se s tím zabýval. Na tuhle chvíli nemám kapacitu. Technickou, já si vzpomínám, že už tady padlo taky někdy poslední, že to má souvislost se strategickým plánem. My jsme v podstatě tu záležitost řekli, a to ve věci náměstí, potenciálního výkupu, co by tam mělo být, že to chápeme. Uznáváme, že je potřeba si dokončit úvahy veřejnosti a zainteresovaných osob ve strategickém plánu. A na podkladě výsledků strategického plánu, co tam vůbec bude, můžeme řešit architektonickou soutěž. V tuhle chvíli se nám myslí, že by mohla být ta záležitost uzavřená do konce roku. Já si myslím, že i pro potenciální zastupitelstvo je to dobrý čas. A jestli potom vyhlásí, už bude vědět, na co tu architektonickou soutěž. Pokračuje, ale pro nás je to nic nežitající slovo. Jasně. Kdyby si ani nedovolila pomyslet na to, že nepokračuje žádný. Tak další dotazy do diskuze o kontrolním výboru, zprávě kontrolním výboru. Pokud tomu tak není, tak usnesení z ní čtyřka zastupuje. Já tady pročím pomluvám, že no? Mě ještě tam zaujala jedna věc, že byl splněn bod rady města, že byla zakoupena audio aparatura a stany. A bylo tam zmíněno, že kolega Pinžek, škoda, že tady dneska není, má oslovit různé subjekty v Lipčicích pravděpodobně, týkají se jich potřeb na toto vybavení a já teda zápůjčky byla si oslovená, jako nebyla. Takže dobrý, takže my nemáme vůbec povědomí o tom, jakým způsobem je možno si toto vybavení zapůjčit, takže bych se tímto chtěla dotázat, kolik těch stanů je, jak jsou veliké a jaké jsou podmínky zapůjčení. Já jsem to objednával na základě pana Pedíčka, kdy vybral nějaké stany. Tady už byly zapůjčeny, jsou dva. Teď nevím, komu byly zapůjčeny a to je poslední. Maxa, to byly zapůjčeny. Jsou to kvalitní stany, opravdu tam celkově na úrovni platky kamionu, takže to není tady někde, co se prodává na zahrádky. Takže to funguje. Podmínky zapůjčení, že to bylo bezplatně, jako na akce města nebo akce. A jenom na akce města. No tak jako buď záleží, to já se ptám, jako, protože my jako nemáme žádná pravidla pro zapůjčování těchto prostředků a asi by si je někdo měl udělat. Takže v tuhle chvíli Peníškovi jsme řekli zjistit, udělej průzkum a ten lidem to prostě nabídně. Že tady jsou stany a aparatura. Ale ještě nemáme žádný stav, nemám takový pravidla v tuhle chvíli. To nebude na akce mimo město asi, jo? No jasně. A jak jsou velký? A s tou aparaturou, no, jak je usmíněné, jsme zjistili, že tady s tím projektorem byla zakoupená i ta zvuková aparatura, takže jsme už třeba nakoupili. Je to velké kombo, taky bylo určitě na teďka. A na koho se ještě tak máme obrátit, když jsme potřebovali zapůjčit? Na inženýra Peníčka. Ne, to je
Město přijde za pátem mě, tajemníkovi, řeknete, že to potřebuje na šekci. Čistě bez města, bez podle města, až to dostanete. Je to prostě dispozice. Myslím, že je tam dobrý úmysl, prostě vyhovit těm obcím. Pak to jste tady izolovali. Tak si ho dostali. No, vy budete potřeba to zespat. Já si myslím, že děláme se snad, já můžu taky začít za to umět. Takže já bych potřeboval upravit to usnesení, protože za to jsem placen. Takže usnesení 424 zní zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 3.9.2018. Kdo je pro přijetí usnesení? Ne. Já jsem se držel. Takže 13. Já jsem se držel. Proti 0.